Takže čau to lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Roblox a dneska to bude z minihry jménem Steal a YouTuber. Je to tedy hra od Pocket, jak můžete vidět, je tady velkým napsané Pocket a můžeme jít na to. Takže jako první tady koupím Nubíny YouTuberíny, druhého Nubíny YouTuberíny a počkám, než mi vydělají nějaké peníze. Ne, tímku nestýlu plus. Kdy nestýlu, asi mám moc špatné věci. Jak já už jsem tuhle hru chvilku hrál, už mám 2 rebirty a mám tady ten speedcode, to je hodně dobrý. S tím se dá hodně dobře stylovat, dějte. Vezmu hnedka Junglise, ale to je škoda, že ho nemůžu používat, když ho držím v ruce. Ale jdu farmit penízky. Jdu stylovat dál, to je dobré. Tady má někdo otevřeno? Ne, to nic není, tady něco. Bouksal! Jo, to je Bouksal. Oni se tady totiž jmenují jinak, protože aby asi nešel do soudu. Hej, ne, on si mě všiml. Sakra. Ne, já jsem mohl být tak dobrého brainrota. Kde je? Ono to ani nemá. A on to líbil. Škoda. A tady ten typek ho má. Nesmí si mě všimnout. Prosím, prosím, prosím. Že to je od Sima. Jo, dobrý. Je to od Sima, on je AFK, tak to je moje. Už to nikdy nezíská zpátky. Co tady píšou? Běžná, e-shop pro merch od Pocketse, no, radši nechoďte k Pocketsovi, radši choďte pod video a dejte červené tlačítko, na kterém je napsané odběr, dá odebírat, no. A dejte i ten palec nahoru a i zvoneček, jo. Podívám se, co potřebuji na další rebirth a je to MG Fateman Rainbow a Nubíny YouTuberíny Gold. Jsou docela lehcí, ale 600 000, to bude trvat docela dlouho už. Koho vezmu první? První potřebuji tady Fitmenose. Kolik? 10 000, tak na to nemám. To tady musím vyfarmit. Už mám 8 a ještě potřebuji hodně. Tak, tady je Fitman a ten jde teda ke mně. Nemá tu něco, nějaký týpek ještě free, co bych si mohl vzít, stealnout. Teď toho týpka, toho Rainbow potřebuji. Musím ho nějak stylnout, až se třeba nebude dívat. Nestylnu. Jsem se ale lokovat taky baseball, taky nikdo nic nestylne. Si pro tady MG Fitmana. Jo. Ne, on to hned zavřel. A vy baseballku, ať ho naštvu prostě. No on to líbil, on to rage quitnul. Takže jdu zase zpátky, já musím nabrat nějaké penízky. Co mi tady píše? Nedá někdo něco za free ve stylu Brainrot? Ne. Decline. Si tady můžu koupit dál. Jo, Junglise Game si koupím. Tak, naberu tady další peníze. Potřebuji fakt hodně peněz. Ten typek vlastně líbil, který měl to Rainbow Fitmana, no nic. Potřebuji jiného. Já jsem tu sám na serveru, ne, to nás hodně, tak prostě nikdo nemá žádné dobré. Aha, tady má. Rainbow Bubason. By se mi hodil do sbírky. Co, nechceš mi ho dát týpku třeba? Tady já u toho čekat, to nepůjde tak jako lehce stylnout. Ale u mě to taky půjde. Co? Kam zmizeli? Hej? Co to je? Aha. No nic, tak mě to portlo na jiný server. A mám nekonečno peněz? Aha, tak ne, tak mám 6 000. A jak my jsme tu všichni ti stejní, co to bylo minule? Tady je nějaký typek, cože? Ten typek má hodně rebirtů. Ten nade mnou, ten C, nějaký Čech se jmenuje. Jo, ne. Jak se ne? Bude tady ten? Jo, on má dobré věci. Nemůžu něco vzít třeba, please. Co tam má? Ta Syria Curry? Jo, Syria Curry. Jo. A on má toho Fitmana, který by se mi hodil. Ten Rainbow. Ale on jako ani moc Rainbow není, on je spíš takový, že je takový růžový. Hele, Rainbow Fitman. Konečně. Hele, přidala se mi nějaká Emma Clem. To je dobrý. Až co mi ještě chybí, nebo už mám všechno? Já už mám vážně všechno, mě už chybí jen ty peníze. A to budu mít za docela dost dlouho. Ale 600 000 je docela hodně jako, takže chci ještě našetřit. Potřebuji koupit nějaké dobré. Koho můžu koupit? Bouksala nemůžu. Co tu zkoušíš? Ne. Nena? Tě to ani nenapadne. Someone is stealing? Aha, tak Fitman, no tak to se dá nestylneš.
teda se radši respawní, no. Co dostanu vůbec za další rebirth? 15 base lock, to je dobrý. To se hodí, aby mi tu furt nechodili. Já jsem Sodo, dobrý, já jsem Sodo. Kde je teda můj nejlepší? Asi Sodo, že? Já jsem Dodo. Co tu zkouší tady ten týpek na mě? Co tady zkoušíš? Nic nebudeš zkoušet. Hej. Nebudeš mi nic krást. Co tu zkoušíš? Ne. Ne. No máš smůlu, nebudeš mi tu nic krást. Radši se respawni, radši to vzdej rovnou. No už se respawnu. Potřebuji, co tady je? Buba? No nemá, potřebuji 5000. A to nestihnu. No, to nestíhám buba. Tady další buba. A to taky nestihnu. No možná ho stihnu, ale musím rychle. Dělej, vydělávej. Vydělávejte youtubeři. No pojďte, 23, 24 skoro. Káš kolik. No už je docela blízko ke konci, rychle. 24, 25. Jdu si pro něho. Kde je? Už je skoro u konce. Ne, to stíhám. Co? Ne, mám maximální brain rot, to ne. Ach jo. Hej, co se stalo? Dobrý, mě asi nějak bugnul, nebo co to bylo. Hej, tam je Syria Kari, ne? To chci, ale já na něho zase nemám peníze. Nepotřebuji někoho vysovat, tady toho nepotřebuju. To taky nepotřebuju. Tak a zamůžu to zase. No, koho koupím? Boxa, ten by se hodil hodně moc, ale 7000 ne, si úplně vydělám takhle rychle. Káš, no, 37 000. 38 000. No. 39. Pojď, 40. Jo, 40, tak teď už si jdu pro toho Boxala. Ne, nebudeš mě hitat, jestli mě hitneš, já nestihnu, ne, jo, mamo, jestli mě někdo teďka stylne, tak dostane. Tady je ještě buba, ale na něho nemám. A tady další buba, ale tady ten original name, ten je fakt štve, ten je tady furt chodí, už pryč. Co tady ten týpek, už jde? Jo, Boxa už jde, to je můj nejlepší, ne? Jo, o hodně, dodává jenom 45 a tady ten bouchal dává 70. Dobrý, zamknu tady zase. Kolik už mám? Už mám 85 000, to je docela málo, to budu tady ještě docela dlouho čekat. Hej, jak se tu ten týpek dostal? Já jsem měl zamčeno. Co to tady zkouší, nebudeš mít zkrát? Samis 2015, nebo 2011, já nevím, má 2011, 2015. Jdeš pryč, to nechci. Radši se respawni, vzdej to, no jako všichni tady. Vzdej to. Tak. Tak mám zase peníze. Tady další box, ale zase na něho nemám. Ani na něho neviděl, už si radši koupím Bubasona. Tady je Bubason, tak to beru. Už je tady, kde? Tady je, to je můj druhý nejlepší, ne třetí nejlepší, mám taky 2 box, ale Rainbow jsou 2 nejlepší. Potřebuje ten CZ trpaslík CZ odejde, abych mu mohl ukrást tady toho Syria Kariho. Doufám, že už se tomu za chvilku otevře, to bych možná mohl stihnout. Hej, nebudeš tady chodit, běž pryč? Ne. Prosím. Ne, on tu přišel. No tak to nestihnu, to nemá cenu. Hele, bouchal další a zlatý, to chci. Maty, Stokic, tu děláš. Jak získal Rainbow pálku? Jak se to dá získat? To chci taky. Co? Je to získá v shopu, není také pay to win? Ne, to není. Co nevím. Co tu zkouší, asi ten originál name, ten tu furt ke mně chodí. Už zase mě to teleportnulo na jiný server, jako fakt, mě to furt teleportuje. Stoje na chvilku. Tady vezmu peníze a rychle si musím zajít pro nějaké jídlo, mám docela hlad. Musím rychle, mám na to 42 sekund. Tak, stihl jsem to úplně přesně, už jsem tady. Dobrý.
Tady hezky sýr a křup, to mám rád. Se hezky otevřu a dám si, bude to dobré. Ne, mě to spadlo na podložku, ten sýr. Ne. To mám upřít, já tu nemám žádný papír nebo žádný ubrousek. Já to až si setřu prstem, to je jedno. No dobrý, už jsem to setřel. No, dostaj si claimnu peníze. To jak mám. Mám 200 000, a to už bude za chvilku. Připoj se na mě. Co? Proč? Právě natáčím. Nemůžu se joinovat, natáčím. Třeba videjko, jsem nevydal třeba 2 měsíce. Hej, co zkouší tady ten typek? Nebudeš mi žádnou bubu stylovat, běž pryč? Nebudu se na něho joinovat. Musím dotočit video. Nebudu se tady joinovat. Kolik už mám? 300 000, to už bude za chviličku, už jenom tak. Máme jak 10 minut, ale ve videu to bude už jen tak 3. Teď co tenhle typek na tom nechápe, že natáčím video a nemůžu se na něho připojit. Nebudu se joinovat. Natáčím video, co mi na to odpoví, jeho chytrý mozeček. Proč mi týpek napsal, že jsem scammer, že jsem mu nic neudělal, já jsem jenom odmítnul, abych se na něho nejoinoval. Scammer seš, no nic. Já mu napíšu ok. Dobře napsal. Vypal už. Co tady tenhle týpek zkouší? Teď co to zkouší? Nic. Dobré, zachránil jsem se tady Boxala Rainbow, ale mám teďka škytafl, že teďka se trochu zasekává mi hlas. No. Musím se jít napít, já se bojím, že mě tady vykradou, takže nemůžu. Musím to přečkat. Já jsem tady všechny teďka hitnul, všichni sednuli. No, musí být naštvaný teďka. Protože teďka typek na mě chtěl vytáhnout jeho paličku, ale já jsem zabří, on na mě nemůže. Musím se rychle loknout, jak na mě může. A furt mám tu škytavku. Ach jo, už po 3. jsem na novém serveru. Fakt. Ale aspoň tam mi tady uschoval nějaké penízky, aspoň že mi nevymizely. Už skoro mám těch 600 000, takže už to bude easy. Už mám tak 2 minuty videa. Co to tady je? Kdo to je? Medvídek? Legendary, tak to je první legendary, co jsem tady viděl zatím. Ale nemám, to je škoda, mě chybí asi 300 000, to je hrozně moc, na to nenašetřím dneska. A jak můžete vidět, konečně, když dám Rebirth, tak už mám 601 000 a můžu kliknout tady to tlačítko Rebirth. Aha, tak ne. On mi sebral Fitmana, tak ještě musím chvilku počkat, doufám, že to přijde. Co to je? Fizzy Style Play 60 milionů? Co? YouTuber God, tak ten bude vzácný, ale nemůžu. Teďka tady chodí dobří ty youtubeři, ale mám 0 serverů, takže nevím, jak se to děje. A kde je ten Fitman? Já potřebuji Fitmana. Tady není, no tady jen, no tady jde jen tady ten dobrý, ale já potřebuji toho klasického, jinak se nerebitnu. A Fitman jde už konečně ke mně. Bude tam 3. rebirthík. Už tam dojde. A je tady. Zavřu se na poslední bejsku a dám rebirth. Dostal jsem plus 15 base lock. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a jestli byste chtěli pokračovat, tak napište určitě do komentářů a čau čau.